teda Šípo, pardon. Šíma je bezvědomý, Šíma je bezvědomý. Do prdele. Všichni tady chcípnem. Jak se dá přelíst na toho? Nemůžeš zezadu. Kurva, a to jsou na tom ostrově kontakty vlastně, co? Do prdele, přímo pod náma někde. Ale asi nám nic jiného nezbyde, než si vzít prostě batoh, vole, a vyskočit. Tak skáčem? Ty vole, to je daleko kurevsky. No ale musíme, víš co, vole, nás někdo hod vyzvedne, no. Ale lepší tady nad pevní, no. Jo, no. Tak já jdu. Skáčem. Skáčem. Já nechci přijít do batohu. Kápiši, příjem. Kápiši, příjem. Kurva do píče. Ty vole, jsem v prdeli, ale žijem. Já jsem bez zraka, tak koukám, že ty jsi bez zbraně. Hovno. Do prdele, to si děláš kozy, vole. Jdem na prusku. Já ti dám aspoň pistol. Kurva, to je shit, vole. No, jdem si jí. Dík. Nemáš kurva, proč mi to vzal zbraň do prdele, ty vole? Já si ještě sundám batoh, aby jsem to neskurvilo, ty vole. Musíme si najít to žrádlo a pití, doufám, že tady třeba nebude nějak moc dlouho. Do pár hodin snad jsme pryč, o 10 let později. Yes, jo. Ty vole, tak jdem se podívat, jestli tady nejsou ty čluny, vole, co jsem tady viděl naposled. Jo, někde tu byl, myslím, člun na několik jednotek, ty vole, když jsme to chtěli. RPGčko ti to nechalo, jo. Jo, jo, ale jenom jednu střelu, kurva. Umístím, že bych ti to dal taky? Tak ty máš stejně tyhle ty sračkovidní v tom, vole, ty co nedělá žádný damage, takže to plně jedno. Právě, že tyhle si dělají ten největší z toho. Kromě tady, že mojich, ale ty nedostřelí. Ne, tyhle ty ne. Však jsi viděl, co tohle z toho udělal na 800 metrů. Jo, tak když tak jsem táta, jo, ale. Jste ben dlouho, vole. Koukám, že máš super zbraň, ale hlídej mi prdel, aby mě nekousl krab do prdele. Jo, ne. Kde jsme, ty vole? 167, 158? No, vezmeme to na ten severovýchod a uvidíme, já myslím, že to bylo na východ od nás, ty jednotky. Ty krávo, to vzal teda korevsky velkou kliku. Tak hold, prostě my se Griffe, vole, musíme přepadnout té přátelské člun a doplavat, vole. Kurva! Naše čluny, ne! Naše čluny, ne! Ty zmrde! Nemáš světlici, jak bývá v Arzenálu. Pičo, kurva, západ. Jo, vidím. Pičo, pálí po nás, ale je tam tank, ale chci říct.